Vítejte u dalšího podcastu, tentokrát na téma, jak Drupal se prodává ve veřejné sféře. Dneska tady jsme tři, spolu s Lukášem a Krištofem. Já jsem Honza Pobořil, jsem Drupal vývojář na volné noze, toho času i startupista. Další je Lukáš Beňo, který mnoho let prodával Drupal v Macron Software. Co jsi tam dělal přesně ještě, Lukáši? Ahoj, tak v Macronu jsem pracoval asi 8 let a v podstatě byl jsem tam přijatý ze začátku jako obchodník čistě a postupem času jsem byl spíš takovej projekťák, no, jak bych řekl, kromě vlastního prodeje jsem řídil potom i vývoj a vůbec nějakou architekturu a design aplikací pro zákazníky. A dneska děláš co? Kromě toho, že jsi rodič? No, dneska jsem trošku jako odbočil a z dráhy teda jako web developmentu jsem se dostal k DevOps a dělám v podstatě teďka takovýho Linuxovýho specialistu pro Novartis a tak, no. A co jste v Macronu měli za zakázky? Jo, v Macronu bylo hodně zakázek, no, tak je pravda, že já jsem tam vlastně přišel jako v podstatě rozjíždět nějaký prodej webů na open sourceových řešeních, protože Macron historicky prodával weby a webové řešení na vlastním nějakém produktu, který byl licencovaný, a pro rozšíření v podstatě jako portfolia zákazníků se řeklo, že se vybere nějaký open source. U toho jsem teda už nebyl, ale náš architekt, který vymýšlel ten proprietární redakční systém, na kterým fungovaly projekty Macronu, tak řekl, že to bude Drupal a v tu chvíli, když já jsem vlastně nastupoval do Macronu, tak jsem o Drupalu nevěděl vůbec nic. No. Takovou tu tlustou folii, na které si jako hrajou děti, tak jsem si vytvořil tady takový kumbálek malý. No a tam v dálí mám ještě okno, do okna jsem tam vyskládal akustické panely a zakryl těžkým závěsem. Takže ideálně byste neměli slyšet tramvaje, které jezdí po ulici. Tak dobrý, už to nahrává. A ten mikrofon je nějak daleko od tebe? Je dál, no. Jo, tam ideálně nějak jako do místnosti spíš, ať slyší co nejméně tebe, ale pořád ty ruchy. Jo. Dobře, tak dík. Tak snad to k něčem bude. jsme skončili u toho, jo. A chtěl jsem se ještě zeptat. Ty jsi pracoval na nějakých významných zakázkách třeba pro armádu, pokud si pamatuju. Hele, jo, pro armádu jsme dělali nějaké věci, ale to bylo až v podstatě jako v těch pozdějších fázích. No. Takže to už bylo podle mě tak nějak rok předtím, než jsem odcházel, a to byl systém na v podstatě trénink zaměstnanců, takže nějaký e-learning a portál s takovýhlema jakoby funkcema. No. A co tam bylo dál za další zakázky, co bychom třeba mohli znát a teď tě... Hele, jako samozřejmě rád bych jako to nějak hodně blízko komentoval, nicméně už je to skoro 3 roky, co tam nepracuju, a tím pádem projekty byly ještě o dost jako starší, takže přemýšlím, co by mohlo být viditelný. Na armádě to, co bylo viditelný, nebo to, co je viditelný, tak je třeba kariéra Army.cz, což bylo taky jedna z posledních věcí, který jsem dělal předtím, než jsem odešel, a to byla jako hodně, hodně zajímavá a musím říct, že docela příjemná spolupráce v podstatě s nějakým novým člověkem, který tam v tu chvíli akorát nastupoval do nějakého, já nevím, jak se to tam jako jmenovalo, ale v podstatě nějakého jako PR oddělení toho náboru, a to bylo docela jako kreativní a zajímavý, no, oproti jako některým věcem, které byly spíš nějak rutinní a museli dost často zapadnout
do firemních nějakých struktur a procesů a tak, takže obecně si myslím, že projekty, které jsem řešil pro státní správu, tak spíš byly toho rázu, aby hlavně splnili nějakou jako literu zákona a těch procesních věcí a na kreativitu se tam jako moc často nehledělo, nebo nebylo to úplně jako to primární, co by zákazník chtěl řešit, no, což si myslím, že oproti zákazníkům z business sféry je určitě úplně Jo, čekám, že se nám asi nepochlubíš s nějakou zakázkou typu rezervační systém na očkování a tak, že? No, tak myslím si, že jako nevím, jestli něco takového řeší, Jako, že by se znechlubil. ale nevím, no. máme tady ještě Krištofa. Krištof Bernát napsal mi, že dělá CEO Drupal Arts SRO. Jaké další role v té firmě ještě máš? Případně řekni, jak je ta firma stará. Děkuju. No, takže Drupal Arts vznikalo jako projekt, který navázal na Drupal Expert. Takhle, zhruba já se v Drupalu věnuju od roku 2010 asi tak, tam jsem se s ním seznámil v softwaru 602, což je nějaká firma, která pracuje právě pro státní zakázky, Checkpoint dělá datové schránky, podporu a takové věci. A chtěli po mně tenkrát web v Drupalu, tak na to mě tam přijmuli a vlastně od té doby jsem se v něm rozvinul, protože prostě když je někdo přijatý, aby jakoby dělal web v nějaké firmě jenom pro tu firmu, tak to by se jako neposunul, kdyby jako nedělal žádné zakázky vedle, takže já jsem chtěl se v tom zlepšit, takže prostě tam šel nějaký čas a postupně jsem nabíral prostě nějaké zakázky, no. Takže pak vznikla nějaká firma, ta jako není moc stará, ta firma jako taková je teprve asi 2 měsíce, protože celou dobu jsem to měl jako na svůj živnost a teď vlastně se to dlouho přesouvalo, celá ta moje živnost dovnitř, no. Ale teď něco zajímavého teda okolo Drupalu. Ptal se, co to je za firmu, nebo co, jaká byla otázka? Jenom jsem tě chtěl spíš navést na to, aby si vysvětlil, že máš Aha. jako bohaté zkušenosti Bohaté, a kdyby no. si nějaký klient všimnul toho, že tvoje SROčko je 2 měsíce staré, Ano. takže to jako neodráží se zkušenosti. Ne, určitě. Jo. Hlavně vlastně A tak ten brand už je starší, ne? ten brand už je Jako to... starší, ano, určitě, to No. už je to. To já jsem se s tím nepáral, už jsem to používal už léta, takže no, takže takhle, no. S tím, že teda já jsem zaměřený spíš to bylo pro mě zásadní přechod z toho experta v uvozovkách do toho arce, protože prostě já nemám rád experty za prvý, ale za druhý prostě sám si nechci připadat jako expert, jo, protože když je člověk expert, tak jako zase nám tady přišel nějaký expert, jo, a to prostě já nechci být takovýhle pán, který jako ví všechno. Já radši jakoby zapojím fantazii a nějak to jako rozvinu, no, což je jakoby tak, jak já pracuji v těch firmách a ve státní správě taky, no. Takže mně se líbí třeba, co říká Lukáš, protože si myslím, že to je pravda o té kreativitě a tak, ale vlastně já sebou nesu určitou formu osobnosti, kterou na ně působím a daří se mi to jako nějak je manipulovat, jako jak potřebuju, no. V dobrým teda, aspoň myslím. No. No, teda když už jsi byl pak jako na té vlastní volné noze, která postupně vyevolovala do SROčka, tak ty jsi dělal ještě na zakázkách pro různé univerzity, Ano. Právnická fakulta Univerzity Karlovy, pak FSV, co je FSV? Je fakulta sociálních věd, no. Ano, díky. Plzeňská univerzita, Praha 9, ministerstvo vnitra, NAKIT. No. NAKIT, on dělá některé ty teďka vnitřní zakázky, že? Pro No, ministerstvo vnitra. ano, shodou okolností teď vlastně budu spravovat ten COVID-Gov vlastně, co udělali Czech Digital, tak to vlastně pode mě přijde, že vlastně v NAKITu není vůbec nikdo, kdo by řešil Drupal,
což je teď pobídka pro drupalisty, kdyby chtěli brát svého na kitu a schytávat to od všech ze státní správy, tak můžou. Tam nikdo mimochodem neví. Na tom COVID portálu tak pracoval Miro Michalička, co byl v minulém podcastu. Super, tak máme návaznost aspoň. No, jak jsi dostal k těm univerzitám vlastně? No, tam jsem vyhrál prostě výběrový řízení, no. Protože oni přemýšleli, a to je možná zajímavý pro kolegy drupalisty, který jsou jako menší v tom počtu, jako co můžou nabídnout hodin a tak, že vlastně na Univerzitě Pardubice konkrétně měli výběrový řízení na migraci všech jejich systémů do Drupalu. No a hledali dodavatele, přihlásili se různé firmy a jim jakoby samozřejmě třeba desetinásobně větší firmy, než jsem já. A já jsem je získal, si myslím, tím, že já jsem jakoby, klíčem pro mě bylo jako pochopit tu potřebu ve směs a pak to velice jednoduše jim vysvětlit, jak by se to jako udělalo. A to je, myslím, něco, co je přesvědčilo, jo? Že jsem začal mluvit jakoby jejich řečí. A protože ono se říká, že, jo, že ten, kdo něčemu nerozumí, tak to ani neumí jednoduše vysvětlit. Jako, jo? Takže když jsem si myslím, že jsem to jako pochopil, co potřebovali, tak jsem jim to pak vysvětlil a jim se to líbilo. No? A zároveň si myslím, že nebo já si myslím, že nic jiného to nemohlo být, jako, protože vlastně, kdybych jim konkrétně přesně jasně neřekl, jak to udělám celý a pak jsem k tomu dodal ještě nějaký reference, který vlastně podkreslovali to, co říkám, že to jako umím dělat, tu věc, tak vlastně to jako dávalo smysl, no. Ale je to vlastně na té obchodní činnosti, no. Je to o nějakém tom skillu komunikace s těma lidma, protože myslím si, že kdybych byl třeba zakřiknutý nebo jenom tak bych něco kunkal tam od Rupalu, tak to prostě jako by mě nevěřili, že si jako na to v uvozovkách troufnu, no. A teď, když se to takhle zpětně podívám a řeknu si, že to je prostě dva intranety, 7 fakult, jeden rektorát a všechno pod jedným Drupalem a teď se to tam všechno migrovalo dohromady a různý služby a tak dále, napojený na jejich studentský web a tak dále, tak jako, když se takhle zpětně podívám, tak si taky říkám, ty kráso, jsem měl asi prořízlou hubu, jo. Ale prostě nevím, no, jde to. Chápu správně, že ti tam hodně pomohlo to, že jim tam přišel prodávat někdo, kdo to pak skutečně vyrábí? Já si myslím, že to záleží, no. Takhle, tam seděli dva ajťáci a ředitelka IT a ty dva ajťáci bylo vidět, že je hodně zajímá konkrétně, jak se to jako bude řešit a chtěli jako nasát tu atmosféru těch technických znalostí. A myslím si, že se mi podařilo na nějakou zapůsobit, že to jako asi vím, o čem mluvím. A myslím si, že kdybych byl jenom projekťák, v úzovkách jenom, takže by mi nemuseli věřit, protože tam byli dva ITáci a ta ředitelka, ale jako upřímně řečeno nevím, samozřejmě nedokážu vrátit čas a tak dál, takže je to jenom můj dojem, ale myslím si, že to mohlo mít jako vliv, no, silnej, že to já přímo jakoby jim tam můžu automaticky argumentovat prostě, nebo můžu hned vymyslet tu architekturu na místě, že třeba řeknu, aha, jasně, tak to je tohle Drupal, že to řeší takhle, takže tady by bylo přirozené to udělat takhle, takhle. A když to prostě máte nasátý v té hlavě, tak to tam potom můžete házet, že jo. Takže to si myslím, že bych tam nepustil jako svého obchodníka třeba, aby tam něco dělal na takovýhle zakázce. To asi ne, no. To je asi další důležitá. To bylo co? Jsi říkal, prosím tě, co to bylo za projekt? Univerzita Pardubice. Aha, tak to je dobrý, tak tam jsme se setkali, tyjo, tam jsem byl taky. Jo, tak no vidí, no, tak to ono. Tam je teda, Macron tam teda tím pádem byl, no. Pak tam byly takový nějaký, no prostě. Já právě, hned se mi to vybavilo, ředitelka a dva ajťáci. No jo, no, ale tak to je paráda, no, tak to, tak to rovnou můžem si tykat. Jo, určitě. Jako. Tak ahoj, jo, já jsem Krištof. Čau. No, tak prostě takhle, no. Takže to si myslím, že pomohlo, no, že prostě jsem jim to jako vysvětlil jednoduše, jak to teda má být, no. A teď by mě právě zajímalo, tak to mám docela radost, že jsi tam byl teda taky. Co jsi jim teda říkal ty, Lukáši?
Hele, jako taky mě překvapilo jako ty hodně, hodně jako technické dotazy konkrétní a já si myslím, že můj dojem rozhodně z toho jednání byl taky takový jakoby dobrý, že vím, o čem mluvím, protože přesně jak ty říkáš, tak kromě jako projekťáka já jsem samozřejmě dělal i nějaký implementace a podobné věci, takže jako technicky mi to taky není úplně jako vzdálený, tudíž jsem si myslím, jim docela dobře jako odpovídal a oni ve výsledku jako byli celkem spokojení. Proč se to nakonec nepodařilo, byla, myslím, akorát cena. Jako, takže my jako s Makronem samozřejmě tohle byl dost často jako nějaký problém, který na který jsme jako nějakým způsobem naráželi. No. Ale tak samozřejmě firma, která má už prostě 20 letou tradici a má nějaký zaběhlý struktury a tak prostě samozřejmě jsme se nebyli schopni dostat s cenou na takovou úroveň, jako jak říkáš ty, prostě tak rozjížděl si firmu, to si myslím, že muselo být zrovna někde na začátku, ne? Ano, to bylo takhle nějak, ano. No, takže To byl šílený rok. tak. Ale jako rozhodně z toho jednání jako vím, že jsem si říkal, že by bylo super, kdyby jsme to vyhráli, že to jako fakt znělo hodně, hodně zajímavě tím, jak říkali, že každá fakulta má jiný web, ale mají to na tom Drupalu a chtěli by to nějak zmigrovat dohromady a tak, a jo, nějak si to tak jako vybavuju, takže jsem se celkem těšil, kdyby jsme to vyhráli, že jsem si říkal, že by to byla dobrá jako challenge určitě na další nějaký know-how, no, co by se v tom získalo, takže to je fajn. A možná zajímavý téma těch peněz vlastně. Honzo, by mě zajímalo, jestli chceš v tom nějak Jo, brouzdat. klidně, v tom pokračujte. Chtěl jsem se právě jako zeptat, že to skoro jako znělo, že vyhráváš zakázky cenou. Je to tak? No, já jsem si s tebe, Honzo, vzal ponaučení před pár lety, co se týče mé hodinové sazby, takže si nemyslím teda úplně, že jsem z levného kraje. Ale jako takhle, já pro mě je důležitý vědět, kolik si jako říkají plus minus různé agentury. Pro mě je důležitý vědět, kolik si říkají freelancři a za kolik hodinovka je prostě člověk, který dělá normálně tam u nich, jo? A je to prostě o tom to tak nějak nasát v tom prostředí. Jsou zákazníci, kteří to chtějí rychle a nejsou to jejich peníze, jim to v podstatě jedno, takže tam peníze mají. Zase je dobrý nedělat ze sebe blázna, protože kdyby to bylo úplně přehnaný, já nevím, řekl bych si, já nevím, trojku za hodinu nebo něco takového, jak si dávají Microsofti třeba. Já nevím, třeba je to pro vás normální, já mám normální sazbu třeba okolo litru a přijde mi to jako fair. Teď jsi mi vrátil ten rýpanec na začátku. No, nevím. Každopádně si myslím, že to je jako zákazník od zákazníka, jo? Kdybych měl někomu radit, jak se státníma zakázkama, tak to je jako kdybychom se tady bavili o ženských, jo? Jakože můžeme si radit, jako co pomáhá, ale prostě každá je jiná, že jo? A tak dál. Takže možná bychom si to mohli rozdělit, nebo jaký faktory třeba by mohli používat, v jakých momentech. Ta cena samozřejmě je nakonec to nejdůležitější ve výběrových řízeních, jo? Ale já se přiznám, že tam, kde jsem já teď z Drupal Arts, tak já se snažím si jako vychovávat ty stávající zákazníky a úplně primárně se nesnažím získávat nové zakázky. Takže v tom jsem jakoby někde jinde, protože já mám rád dlouhodobé vztahy, kde něco rozvím, starám se o to, znám to prostředí a snažím se to někam posouvat pořád, jo. Než když přijde vlastně nový výběrko do státní správy nebo někam, kde mají prostě 30-40 stránek, co si nechají někde za 100 tisíc udělat jako podklady a teď prostě to dostanu do ruky a mám si to všechno pročíst a jedna ku jedný, včetně toho, jak to má vypadat ve všech možných prohlížečích a tak dále, jim to jako dodat, tak to takhle třeba jsem něco, takhle jsem se dlouho nezasmál třeba teď na Vánoce, kdy to chtěli mít hotový třeba za 3 měsíce, takovouhle nějakou věc, kdy prostě strávili rok nad podkladama a pak to chtěli prostě mít za pár měsíců hotový. Jo. A ještě, tak jako, já radši jsem někde na začátku a teď to společně tak nějak jako tvoříme a ta cena vždycky vychází z toho prostředí, jak to jako navnímám. No. Ale
všem bych chtěl jako poradit, nikdy neříkat cenu jako na začátku, no. Oni chtějí všichni hned cenu a je dobrý jako čekat s tím, no. Protože pak už to člověk nevezme zpátky, že jo, takže to je jako... Nejlepší je samozřejmě, pokud on řekne ten zákazník třeba, že tamhle stálo něco tolik a to je dobrý, no. Přemýšlím něco ve vztahu k Drupalu a k penězům. Já myslím, že to je dobrý biznis. Určitě pro všechny drupalisty nebo pro někoho, kdo je v IT a říká si, co by tak mohl dělat. Tak myslím, že Drupal je úplně skvělý tím, jak je úžasně zdokumentovaný všechno, nebo respektive ty hlavní proudy, jak jsou nádherně zdokumentovaný, tak jde vlastně většina krásně použít a nemusíte tam na zelený louce nic jako vyvíjet. No. Třeba s těma, to je úžasný, jak je udělaný ten CovidGov, že to je do toho Gatsbyho vlastně všechno, že to je v tom HTML. O tom jsem vůbec nevěděl a přijde mi to jako geniální na tyhle sty, jako když je potřeba, aby prostě milion lidí to denně jako zlídlo, tak prostě si myslím, že to je docela dobrý, Jo, na to bychom si taky dali nějakou epizodu podcastu, jak takové věci stavět. super. No, takže to tolik asi za mě, nevím. Já tak jako improvizuju, nevím, jestli jsme se někam dostali vůbec. Ano, tím jsem dostal k něčemu, na co jsem se taky chtěl zeptat. Ty jsi u otázky, jak vznikají takové zakázky, tak jsi napsal, že vznikne potřeba. To zní docela sarkasticky, aspoň v tom textu, jak jsi to napsal. Hned jsem si domyslel utratit peníze. Setkáváš se s tím? Tak s tím se nesetkávám. Takhle, přiznám se, já pracuji pro hlavní moje dva proudy jsou ministerstvo vnitra a NAKIT a ani jeden z nich nepotřebuje jen tak vyhazovat peníze. Určitě ne, nebo nemám to navnímaný a takže tohle to určitě ne. Spíš jsem to myslel tak, že vznikne potřeba, že jakoby těžko bych si dokázal představit, že si prostě vezmu jako baťužek a půjdu prostě na úřad a tam si sednu a pak si promluvím s vedoucím a dopadne to tak, že jednoho dne budou mít třeba web. To si neumím jako představit, ale třeba to někomu takhle funguje. Ale v té sféře, ve které jsem já, tak vznikne potřeba někde, právě jak říkal třeba Lukáš ze zákona nebo něco, a oni najednou koukají, Ježíši Kriste, za 3/4 roku musíme od lidí vybírat peníze za kurzy adaptační třeba pro cizince, jo? Co třeba teď jsme zrovna dodělali, tak to jsou adaptační kurzy pro cizince na FirstGov. A tam prostě je potřeba, aby oni prostě šli a zaplatili peníze do České národní banky, pak se to vrátilo zpátky, ty peníze, jo, a tak dále. A to prostě na to mají chvilku, takže vznikne potřeba, která je velice silná a když máme řešení, tak to uděláme, no, tak co, no. Jo, takže takhle jsem to jako myslel spíš, jakože, že bych si nedovolil jít a teď třeba vymyslet, tak co třeba tohle, jo? Že já ode mě bych neuměl. Nevím, co, jak to měli třeba oni s Macronem, ale... No, já myslím, že to bylo dost jako podobný, no, že jsme prostě řešili spíš v podstatě, nebo takhle vymýšleli jsme řešení na nějaký problémy a věci, co daní zákazníci potřebovali aktuálně řešit, jako, s tím, že samozřejmě, jak říkáš, jako taky Macron většinu svých klientů má dlouhodobých a dělá pro ně různé projekty, takže samozřejmě, když jsem s klientem v podstatě byl nějakou delší dobu, tak jako dovolíš si potom přijít s nějakým nápadem, hele, tady děláte tohle, takhle, možná by vám to ulehčilo, kdybychom pro to udělali nějakou jako mini apku, a nemuseli jste si tady předávat papíry a udělal se prostě nějaká miniaturní aplikace na prostě zjednodušení vašich nějakých procesů a podobných věcí. No. Takže to si myslím, že je taky ještě jako teoreticky nějaká varianta. No. Ale s tím, že by si za zákazníkem úplně přišel a bez znalosti jeho prostředí mu tam začal valit do hlavy nějaký jako svoje nápady, to si myslím, že asi moc nefunguje, no. Nebo já jsem se o to teda taky nikdy nepokoušel. Takže tady je krásný uslý můstek vlastně pro všechny drupalisty, kteří by chtěli pracovat v státní správě, tak si myslím, že nejlepší je nejdřív vyhrát nějakou zakázku u nich a pak už rozvíjet ten biznis dál, jakoby no. Aspoň za mě teda. Já si právě jako říkám, kam zařadit takové ty zjevně zbytečné státní zakázky, o kterých jako
slyšíme v mediálním prostoru běžně, tak si říkám, jestli vy tím svým poctivým přístupem k těm zakázkám jste se prostě nezařadili do špatné kategorie těch dodavatelů. Že hold prostě, když je potřeba utratit peníze, tak jdou za jinými. Uvidíme za pár let, no. Nevím, jakoby poctivý, snažím se jakoby pracovat tak, abych se dokázal podat do zrcadla asi, no. Jako. Mm-hmm. Ale zase jako nejsem blbej, jo. Takže jako pokud prostě jsem někde, kde ty peníze jsou a já si je můžu vydělat, tak jako nebudu dělat, že tam nejsou, jo. Jako. To zas ne, ale přijde mi nesmysl se nabídnout 100 milionů, jako říct někomu 100 milionů, prostě když vím, že to je prostě nesmysl a navíc si tím spálím cestu do budoucna, jako, že prostě je nesmysl. Jednoho dne se na tyhle věci přijde, že jo? Takže prostě jako sice jsem si mohl koupit o dva Mercedesy víc, ale jako zabilo mi to desítky let třeba spolupráce, jo? Nebo já nevím, takže já myslím, že já radši sázím na dobrý vztahy a na selský rozum trochu, no, v tomhle. Jo, taky by mě to asi pak nebavilo. Ale jako je pravda, že třeba já samozřejmě nemůžu mluvit o tom, jak na Kici účtuje co. Prostě nějakým způsobem se mi dostaly nějaké věci omylem, někde jsem něco možná zahlíd, jo. Ale prostě to je něco jiného, když prostě jsou projektoví jakoby pracovníci, jsou tam testři, jsou tam třeba nějaký lidi okolo. A já už pak nevidím dál, jakoby, co se tam děje, jakoby, jo, takže za sebe samozřejmě můžu říct, ale nedokážu říct, když v tom bylo spoustu služeb, já třeba nevím, co ti teď napadá za zakázku, jestli to bylo o tom, ty, nevím, co to je, ale zase kdo ví, co tam všechno, jakoby, jestli třeba na začátku, teď plácnu, jo, ale jestli třeba vznikl dokument stejně dlouhý, jako jsem viděl já, 30-50 stran prostě nějakého zadání, a někdo se na to kouká, řekne, no tak ty vole, no tak 100 milionů, jako nebo já nevím, prostě tohle prostě nebudu řešit, do více, jo, tak prostě si to nedokázal domyslet, ten člověk a něco plác, no a pak se to tady jako všude linulo éterem, jo, ale těžko říct, jestli v tom byl špatný záměr od začátku, no. Takhle, jako já bych obecně ke kalkulacím státních zakázek měl toliko to, že ze zkušenosti vím, že, nebo co já jsem se setkal, tak v hodně případech je problém prostě získat nějakou zpětnou vazbu, nebo dohodneš si prostě, co ti dodá zákazník za vstupy, tak z nich prostě vydolovat v podstatě něco, co bude použitelný a podobně. Jako. Takže to si myslím, že je jakoby obecný problém té státní správy, že ne, vždycky tam jsou úplně jako dobrý lidi, takže vyžaduje to prostě daleko víc nějaký snahy a třeba i vlastní jako invence v tom, abys ty lidi daleko víc ved k tomu, co vlastně z nich chceš dostat, nějakým to komentoval a tak, že ne na první dobrou prostě dostaneš něco, co vlastně si představuje, že je dobrý pro ten web a co, nebo pro tu danou aplikaci a podobně. Tudíž třeba v těch kalkulacích, co jsme dělali my nebo Macronu, jsme dost často počítali s tím, že prostě ty náklady jsou i promítnutý v rámci hodin větší. Jsme počítali s tím, že prostě víme, s kým pracujeme a proto už očekáváme, že ta náročnost bude větší. Prostě jako jo. Takže nebavím se ani úplně o hodinovkách, jestli má člověk prostě 1000, 3 nebo kolik, jako, ale celkově ten objem té náročnosti prostě a toho dodání si myslím, že když jsme to zpětně jakoby analyzovali, tak byl docela jako střízlivý a pravdivý. Takže já si nemyslím, že úplně i lidi, kteří třeba tohle to neznají, tak si říkají, jo, tady z biznisu, hele, dobrý, všichni fungují nějak pružně, domluvíme se na tom, že tenhle mi dodá tohle a já se na něj můžu nějak spolehnout a funguje to dost jako nějakým způsobem dynamicky, což v té státní správě spíš většinou jako nefunguje. Jako, takže to ještě jako bych chtěl jenom zmínit k obecně práci s tím státním sektorem a
a tak, no, že nevím, jak to vychází tobě teda potom jako reálně na tvých projektech, ale já, co jsem se tak jako domníval, tak když jsem samozřejmě v těch potom soutěžích viděl, jak co za jaký peníze někdo něco vysoutěžil, tak jsem si říkal, že prostě by musel mít hodinovku 200, jako aby to v rámci toho objemu hodin, za kterých si myslím, že se to rychle moc udělat jako nedalo, tak by mu to vycházelo zhruba takhle, no. Takže to mě zajímalo, jaký vlastně, jaká je jako realita třeba u tebe, jak ti vycházejí to, co si kalkuluješ a myslíš si, že ta náročnost bude oproti tomu, jak to vlastně potom reálně ve výsledku je. No, to je nějaká taková forma improvizace, no, vnitřní jako pocitová, no, práce spíš, jako že to mám tak jako najetý, že tak nějak to jako vycejtím a v ten moment to, já to ne, jako nevypočítávám, protože by mě to obtěžovalo jako prostě se tím vůbec zabývat, nějak to jako dopodrobna. Prostě řeknu nějakou cenu, která mě za to stojí. Představím si to jako dungeon prostě někde ve Warcraftu a prostě řeknu si, no tak stojí mi to za to, no tak dobře, no tak jo, no tak dobrý, no. No, jako prostě no, jako samozřejmě člověk jim to musí vypsat, jo, takže tady to je na tohle, tohle na tohle, tohle na tohle. Já třeba obecně, a to je možná zajímavý, mývám tendenci podceňovat, dávat nižší cenu za programování a vyšší cenu za analýzu a kreativitu vlastně, což jsem se nechal inspirovat u Sherwoodu vlastně. A dlouho jsem to nechápal a dneska mi to dává ohromný smysl, no, v tomhle tom. Takže, protože něco jim tam, no, chtěl jsem říct, jako něco jim tam prostě vymýšlet, hodnotím si to jakoby víc, než to, že něco jako kopu díru prostě. Jo, když jakoby oni přijdou se zadáním, který od začátku do konce, tak to je pro mě méně práce, než když prostě to vymyslím, musím to obhájit, jo. Aha. Teď přesně, jak říkal kolega, já jsem si představil, jsme seděli někde a zjistili jsme, no jo, takže budu konkrétní, takže jsme třeba potřebovali webovou službu na policii, jo, prostě. A teď tam prostě pán, který to má tam na starosti, je prostě týpek, který tam může dělat podle mě, já nevím, 30 let tam prostě je a jako asi zná to, jo, ale prostě dělá v nějakém C++, tam něco prostě dělá. A teď já jsem potřeboval ho nějak jako převohnout, aby teda dodal nějaký věci a teď, aby jsme si porozuměli a takhle. A vím, že jsem nad tím nepřemýšlel, jako že ty kráso musím teď přičíst hodiny za to, že si budu jednat prostě s tím prehistorikem, ale prostě proto, protože prostě mě to bavilo, ta práce, jo? Že jsem si řekl, hele, baví mě to, tak do toho jdu a já to jako takhle nakalkuluju, no, jakoby. Já vlastně, jak mám na webu, ze složitých věcí děláme jednoduché, jo, jako chodník v džungli, tak to je vlastně ono, protože prostě já mám tendenci jako to všechno vymazat a prostě nějak to nadejchat, takhle to uděláme výborně a jedu, jo, prostě jenom prostě postupně, jako jo, že jako teď žiju v tomhle momentu, já úplně nemám rád dlouhodobý plánování, protože prostě mně to nefunguje. Přiznám se, že já, když plánuju i v jakýkoliv zakázkách, tak prostě to nedopadne a dopadá to velice špatně, jako ty plány, takže... Aha, no tak super. Tak hlavně, že ti to vychází, jako víš co, to je prostě asi, nevím čím, osobností nebo štěstím. Muška, no, muška. Důležitý je, že prostě teda na konci jsi schopný zaplatit ty svoje lidi a vždycky ti to musí vyjít, že jo, jako když ti to vychází, tak jako jestli vyděláš mín nebo víc, je to super, jako no. Důležitý je, aby to zaplatilo ty lidi, no. Ano, ano. Jo, oni jsou, tam mám vlastně štěstí, teďkon jsem narazil na pár prostě kamarádů, který, jim to sice trvá, oni vědí, ale prostě aspoň se s nima dá jednat, jo, měl jsem teď zkušenost nedávno. Přemýšlím, no, jestli se to týká té státní správy a takhle, jak to jako udělat lidi a nevím, no, státní správou to moc nesouvisí, takže to když tak pak. Nechám to na Honzovi, jak to povede teď. No, já, jak jsi to vyprávěl, tak jsem si teď vzpomněl na některé jako moje zážitky a tak jsem si,
se trochu i zasekl jakoby na tom téma těch prehistoriků, že a tím nemyslím, kdyby to někdo náhodou poslouchal, tím nemyslím vás osobně, jenom spíš si teď představuju takovou abstraktní personu složenou ze všech špatných vlastností, které jsem takhle mezi zadavateli potkal. A to jsou jako lidi, kteří jsou uvnitř nějaké firmy, strávili tam v prakticky celý svůj produktivní život. Ano. Často to jsou srdcaři, ale to je ta lepší varianta, že jsou to srdcaři a chtějí jenom to nejlepší ze svého pohledu pro tu organizaci. A já se přiznám, že jako je to těžký, ale mě to často docela jako i baví. Jako jestli je to srdcař, tak je to vlastně jenom o tom ho přesvědčit, že to taky myslíte dobře s tou organizací. Jenom se neshodnete na těch závěrech. A jestli tohle se ten člověk, jako, jestli mu to dokážeme potom vysvětlit, že jako jsme na stejné straně. Jenom prostě vycházíme z jiných zkušeností, jiných znalostí a tak, a že když se spojíme, tak to bude prostě to nejlepší, jakože my potřebujeme jeho znalosti pro to, aby ta zakázka dobře dopadla, ale on ji potřebuje jakože naše znalosti, aby ta zakázka dobře dopadla. Takže pokud jako s takovým člověkem získáte spojenectví, tak to je super. Pokud ne, pak je to těžší. Neříkám, že je to ztracené, ale je to pak minimálně strašný voser pořád s někým bojovat. A jako pak jako jste rádi, pokud dokážete toho člověka alespoň z něj získat všechno, co potřebujete pro migrace a tak. No. Jsem se setkal tež na jedné univerzitě s takovým člověkem, který bylo zřejmé, že my mu bereme hračku, že on programoval ten předchozí web. No jo, ano. A prosím tě, neříkej, jestli si vzpomeneš, která to byla zakázka. A na téhle zakázce jsme spolu nespolupracovali, takže já si spíš myslím, že si tu personu potkal v někom jiném. Ale no, to asi bude docela časté. No, mám podobnost. No a bylo to... Jako bylo to těžké, jako pořád na prostě jako okopával kotníky, hledal jakoukoli příležitost, jak nás shodit, ale v zásadě na něj fungovala úplně obyčejná psychická manipulace ve smyslu prostě ocenění té jeho práce, kterou tam dlouho dělal, ocenění toho, že on rozumí tomu, jak ten web je strukturovaný. Ale můžeš takhle říkat, pro jako, boha, jak to bylo. Tak ať to je někomu ještě užitečné, už asi jako na takové statní zakázky, už se na to připadám trochu starý. Máš čip v ruce. No. Jo a... Hele, já ti do toho nechci skákat, Honzo, ale myslím si, že se to týká jako i korporací, že to je jako všude, no. Že když potkáš prostě blbce, tak prostě máš smůlu, no. Jo. Ale jako já bych mu asi jako neříkal jako nakonec jako blbec. Nakonec se nám ho podařilo fakt jako přesvědčit, že my to myslíme dobře a že jako hlavně tím, že ceníme si jeho práci, kterou udělal doteďka a přesvědčit ho, že hod prostě naší společní nadřízení rozhodli, že ten web chtějí už jako modernizovat. A nakonec nám s tím velmi ceně pomohl. S těma migracema a tak. No a s tím se dostáváme k dalšímu tématu, na které mě tady upozornili i moji dva přátelé, se kterými jsem konzultoval toto téma. A téma, ty jsi to nazval, Krištofe, prehistoriku. A že na straně zadavatele, nejen ve veřejné sféře, tak bývají lidi, kteří buď tomu vůbec nerozumí a mají zkreslené představy, anebo ještě v horším případě rozuměli tomu před 20 lety a ještě si toho nevšimli, jo? Že už ten čas uplynul. Na to vadí? A hůř se přesvědčujou. A je to zase prostě o tom, sakra, psychická manipulace, dostat ty lidi na jako svoji stranu a tak, jo. Ale že to spíš jako trošku posuneme téma, že tito lidé vytvářejí zadání, jo, se kterými se pak musíme popasovat. Že ti lidi třeba vůbec tím, že tomu jako nerozumí,
tak to zadání tvoří dost nerealisticky a pak to v zásadě může dopadnout buď jako hodně blbým projektem, anebo strašně moc jakoby evangelizační práce na straně dodavatele. A že vlastně tam se pak to dělí na dva druhy dodavatelů podle Marka Čevelíčka, že buď ta buď je to ten typ dodavatele, který se specializuje na ty zakázky a dokáže na nich vydělat a prakticky žádná z těch zakázek pak jako vůbec není kvalitní, neplní jakoby ty reálné potřeby a tak. A nebo jsou to dodavatele, kteří se strašně často spálí, prodělávají na těch zakázkách. Občas se jim ale podaří dodat něco, co stojí za to. A zároveň to jsou dodavatele, kteří se pak často těm zakázkám veřejným i vyhýbají. A právě nedokázali jsme si vzpomenout, jestli existuje nějaký další druh, než jenom tyhle dva druhy dodavatelů. Ano, Krištof se teďka hlásí a můžeš nám jako vysvětlit, proč nespadáš ani do jednoho z těchto dvou druhů, případně proč možná někde mezi nima spadáš? No, já vlastně chci říct, že si myslím, že z nějakého úhlu pohledu asi chápu, že se někdo snaží dávat lidi do kategorií a pak tomu nějak rozumět, že to může třeba něco urychlit. Ale vlastně já jsem se do toho nevešel, do toho prostě, co jsi říkal, protože já zkrátka dám na to, co, jaký z toho člověka jako mám pocit. No, mně se taky stalo samozřejmě, že prostě jsem řekl, že prostě s ním dělat nebudu. Prostě, jo? A tím to skončilo. Prostě. Ale na druhou stranu, když už tam jsou dobrý peníze a tak, tak vlastně ty jsi říkal o tom zadání. Jo? A já vlastně zadání nechci říct, že degraduju, ale už nějak z principu s ním jako na začátku nesouhlasím ve smyslu, že já mám hodně najetou tady tu metodu. No, a to je to, že čeho jsem byl zatím svědkem za ty léta, co dělám v IT, je, že prostě zadání vznikne, protože prostě na začátku je někdo, kdo prostě přijde, řekne, hele Pepo, my potřebujeme tady udělat zadání. Jo. A tak vznikne jako zadání. Jo? A teď vznikne nějaký zadání, ale je otázka, jestli to je jako ono. Jo? A já, podle mých zkušeností většinou není. Prostě. Takže já vlastně, když slyším slovo zadání, tak já prostě se snažím hlavně jako poděkovat, tady je zadání, výborně, ale pojďme se teď povídat o tom, proč to vlastně celý děláme. Jo? A většinou se mi stává, že vlastně zjistíme, že to bylo nějak jako napsaný a oni sami se přiznají k tomu, no, my jsme to takhle nevěděli a tak dále. A já už potom nemusím se furt koukat, tady na straně 24 bylo napsáno, že to má být takhle, protože já prostě s nima tvořím nějakou věc, která vzniká a dává smysl hlavně. Jo? My jezdíme na ten UX camp, tak prostě víme v tomhle ohledu, jak je důležitý, aby ty věci prostě měly nějaký smysl. Takže to, že se vůbec s nima začneš bavit o tom smyslu, najednou zjistějí, že vlastně ani nechtějí se striktně držet toho zadání, protože to je prostě nesmysl. Prostě, jo? Jakoby chvilku by to letadlo letělo, ale pak by se tamhle nabouralo, protože prostě sakra. Jo? Oni to prostě nemají. Ale takže já se snažím, a co mě funguje, jakoby být takovej jejich hodnej strejda, který prostě teď je tady pro ně a nebojte, společně to zvládneme. Jo? Ano, měli jste zadání, výborně, děkuju, je to dobře, že to máte nějaký jako odrazový můstek, ale teď prostě budou v tom utraceny nějaký peníze, tak pojďme to prostě dělat co nejlíp, jo, a tak dále, jako jo. Takže proto si nemyslím, že si zapadám do těch dvou kategorií, že bych nechtěl jako mít kategorie v tomhle ohledu ani, no, jako, víš. Takže si nám dal v podstatě takový jako recept, že zadání prostě brát s rezervou a vytvořit si svoje vlastní zadání. To podle mě je úplně nejlepší. Protože zároveň vlastně se mi osvědčilo to, že jakmile uhneme malinko z toho zadání a zjistíme, že vlastně chceme dělat to nejlepší a furt si to s nima jako potvrzuju, že hele, děláme to, protože to, tak oni pak za mnou nepřijdou, hele, no, my jsme tady ve smlouvě měli napsáno, že bude tohle a ono to není. To se mi prostě nestává z 99,9%, prostě, protože právě s nima jakoby vejdu ven z toho outside the box, prostě, jo, jdeme ven z toho zadání.
A když teda vznikne to zadání, tak dobře, ale prostě z nějakého důvodu, nevím, co si o tom myslíte vy, ale pro mě jakoby zadání... To je ono, no, někdo měl zadání. Že... Mě úplně si měl vzal střechu nad hlavou. Jako. Klidně si chvíli vydechni, vystříhneme to. Ne, ale zkrátka chtěl jsem říct, že to zadání jako může škodit prostě, no, takže no, udělat si svoje zadání je nejlepší, no, jo, a oni jsou pak benevolentní většinou, když třeba něco není přesně, jak chtěli původně, protože prostě jdete společnou cestou, kudy jste společně vyrazili, jo, ne, že přijdete jako Honzíček, dostanete od nich mapu a vy se snažíte někde v Bludišti tam pochodovat s tou mapou v ruce, že aha, oni to chtěli takhle, a když náhodou omylem narazíte na zdi, což byste věděli, kdybyste se zeptali, proč to vlastně celý děláme. Tady, když jsme narazili na zdi, tak prostě pak to jsou takový ty promlky, že no tak já čekám na zadání. Jo, a teď ještě dávám to těch uvozovek, jo, že strašně programátorů miluje tady tu větu, že to nebylo v zadání. A to je vlastně to, co já vlastně jakoby dost jako nedělám a s určitým způsobem se tím, já nemám rád slovo opovrhovat, jo, protože to je trošku jako... Já mám rád lidi a tak, jo. Ale prostě jenom si myslím, že to je slovo... covered, ne. Prostě... Jo, že prostě ten člověk je... Když jakoby se skrývá za to, že to není zadaný, tak prostě je to alibistický. To je ono, to jsem chtěl říct. Jo, je to prostě alibistický, to není v zadání. A teď zase čekáme rok, než oni přijdou s nějakým zadáním. A oni přijdou teď s tím zadáním a já se na to podívám, řeknu, Ježíši Krista, ale to nedává smysl, že jo. Takže já takhle prostě pracovat nebudu, to bych se z toho zbláznil a tady bych šel hladit kočku radši, než jako tady to dělat vůbec. Jo. Takže ve státních zakázkách, a je to zvláštní, jsou to dobrý peníze, dává to smysl, člověk by si řekl, ty kráso, tam budou umět úplně všechno, bude to top a pomalu už se bude lítat na měsíc, ale prostě jsou to taky lidi a tohle mají rádi. Jako. A myslím, že to mají rádi ve všech sférách, když prostě s nima jdete tou cestou. Je to jako, když sedíte, buď to můžete sedět naproti sobě u stolu, anebo si sednete vedle nich a teď to společně jako uděláte. Že? Když vám jsou příjemný, že jo, to je taky důležitý. No. Ha. Lukáši? Nechceš nic k tomu říct? Jako myslím si, že jako s tím v zásadě souhlasím, samozřejmě z vlastní zkušenosti vím, že ano, když potřebovali řešit problém a mohli být kreativní, tak super. V dosti případech přesně jako přišli se zadáním v tom, že měli i nakreslený nějaký svoje wireframey a podobné věci, jak to prostě přesně jako podle nich mělo vypadat, a to samozřejmě byl velký jako fight někdy, že jako, protože když to máš napasovat na něco, co tobě moc smysl nedává, že jo, tak... Tak, no. Jo, jako znám to, no. No. A v tenhle moment je to asi na každém dodavateli si jako říct, co, jakoby, jak mi to za to stojí, no, prostě, ty nervy prostě potom s nima, nebo já si myslím, že je jednodušší prostě mít to, co mi vyhovuje a rozpoznat to a pak jít dál a eventuálně na to narazím, jako ne, než prostě za každou cenu to urvávat všechno, no. Ale si záleží, no, když mám 100 lidí, tak já nevím, já, kdybych byl Macron, tak asi mám taky jinou metodu, já jsem drupalárc, takže to mám takhle, no. Myslíte si, že by tomu vzdělávání dodavatelů, případně lepším zadáním, mohlo pomoct iniciativa Otevřená města? Já si myslím, že to asi nepomůže. Myslím si to proto, protože si nedovedu představit, že teď prostě jdeme tou společnou cestou, tím mým způsobem, jak já pracuji s těma zákazníkama, a teď mi tady přijde iniciativa Krásná města a něco bude jako mi chtít, jo. Protože já bych to bral v ten moment jako ano, pokud by si iniciativa Krásná města s náma chytla ty ruce a šli bychom společně, tak ano. Ale pokud by to bylo něco jako teta Kateřina, která prostě vždycky přijde a něco řekne hrozně chytrýho, tak to prostě sice má z principu pravdu a je to fajn, ale prostě furt se jde tím životem, jo. A prostě tam je to úžasný v tomhle filmu, jak je vidět, prostě, že realita je nějaká, a tady jsou ty citace, které jsou úžasné sice, ale já to tak vnímám, jo, že ty iniciativy, no, nevím.
Mně by to nefungovalo. Já právě ty otevřená města, jsem dlouho o nich neslyšel nic, ale jenom si tak matně vybavuju nějakou jejich vizi, co někdo říkal před nějakými lety, že to je vlastně takový jako půl odborníků, kteří jsou schopní, jakoby, když je zájem teda u nějakého zadavatele, tak jsou schopní mu jakože z nezávislé pozice mu pomoct s tvorbou toho výběrového řízení, těch zadání, případně jsou schopní spoustu věcí dodat, koordinují nějaké společné projekty, které se snaží směřovat do open sourceu, například CityVisor je jejich projekt, a jakože rádi by takhle jako dávali dohromady hlavně města, které mají nějaké podobné potřeby a ty problémy řešili společně. Jakože ideálně, aby si ty města společně zaplatili vývoj něčeho, co pak bude open source. A bude jakoby pro všechny další podobné jako organizace, kteří mají stejnou potřebu, stejný problém. No, zní to krásně. Zní to krásně a vlastně nevím, jak se jim to daří, protože jsem třeba 3 roky o nich vůbec neslyšel. Abych pravdu řekl, tak jsem o tom neslyšel nikdy. Teďka na to koukám tady na webu a dokonce bydlím v Černošicích a jsme členy otevřeného města. Vůbec, člověče, vůbec. Nevím, o co jde. Ale je to 16 obcí, no, tak to zatím není žádný moc velký. Já vlastně neumím se k tomu vyjádřit v tom ohledu biznesu, protože samozřejmě já vlastně nemám co k tomu říct. Mně se to všechno samozřejmě líbí, protože by to mohlo znamenat, že se třeba pokud by šlo o Drupal, tak že se nějak budou množit lidi, kteří se mu budou věnovat, ale jinak vlastně sám za sebe nevím, co si jako nedokážu si představit nějak zaimplementovat do procesu. Jako no. Je to teda podobný trošku, já vlastně nevím, jak to vypadá ten kolega Ilek, jak to má vlastně s tím CZGov, nebo jak to vypadá, to bys možná mohl říct, Honzo, jestli máš nějaké informace o tom? Nemám moc informací a nechci v tomhle být zavádějící, takže třeba Petr, tím tě, Petře, vyzývám, aby si o tom trošku víc informoval v komunitě, protože spoustu z nás o tom moc neví. Dobře. No, ale principiálně vlastně je zajímavý, jak jsi říkal, že někdo bude chtít třeba pomoct nebo tak, a vlastně já jsem neviděl zatím, ale neříkám, že jsem toho viděl hodně, třeba do 20 lidí jsem se potkal takhle s takovýma zadavatelema nebo něco, ale tím, jak jsme Češi, tím jako nechci to, tak jako my jsme takový jako v tomhle hrdý, že teď si jako sedneme a teď to jako vymýšlíme a teď poprosit jako o pomoc. Úplně nevím, že jako, jak by to fungovalo, no. Kdyby jsme byli v Americe třeba, tak možná, ale nevím. S tady tím, jak v poslední době má, jako získává momentum ta organizace Česko Digital, takže oni se stýkají, jako potýkají se stejným problémem, že jako je to taky jako půl nějakých dobrovolníků, kteří jsou ochotní pomoct těm úřadům, ale jakože ta pomoc musí být chtěná, jo, a ona jako málo kdy je, no. Takže jako reálně oni moc jako nepracují pro stát, ale spíš, co tak jsem slyšel, tak spíš pro různé neziskovky, u kterých přece jenom ta poptávka je trošku větší, jakoby poptávka po pomoci. Ano. A s tímhle s tím mě jako Marek naťuknul na jednu takovou myšlenku, že jako já taky jsem se jako ze své zkušeností moc jako nesetkal, že by byl nějak výrazný rozdíl ohledně nekompetencí v soukromé sféře a v té veřejné. Jo, že lidi, co zpracovávají ty zakázky a něco poptávají, tak jako i v těch soukromých firmách tomu jako nevždycky úplně rozumějí. Ale v čem je pak ale jako ten rozdíl, jo? Že proč se ty soukromé firmy s tím dokážou líp popasovat? A napadlo nás, že... Počkej, teď ti nerozumím, s čím se popasují líp firmy, nebo? Že s tou svojí nekompetencí.
Jo, a že dokážou ty zakázky pak líp zpracovat, i přesto, že tomu vlastně nerozumí podobně, že jako taky, myslím tím jako firmy, které jako nemají svoje IT, že to není prostě odborný zadavatel. Máš nějaký data na tohle? A je to spíš jako naše tak nějak zkušenost, jo, že jsme si jako nevšimli, že by v tom byl nějaký zásadní rozdíl, možná jako jo, ale kvantitativně možná jo, ale kvalitativně jsme si nevšimli nějakého zásadního rozdílu, ale všimli jsme si spíš toho, že ty soukromé firmy častěji si dokážou to know-how nakoupit. Jo? Že tam se častěji Marek setkával s tím, že by tam byl nějaký externí nezávislý konzultant, který jim třeba pomáhá s tím zadáním a který třeba je i od něj pak přišla pak jakoby ta poptávka, jo? Skrz tu firmu toho zadavatele. A že to je možná jakoby ten zásadní rozdíl, že v té veřejné sféře tohle to nebývá až tak časté, že by si dokázali nakoupit nějaké odborné spolupracovníky zvenku, kteří jim pomůžou teprve s tvorbou té zakázky. Ale v těch soukromých firmách je to častější. S tím vy jste se teda moc nesetkáváte? Já jsem se s tímhle, jakoby, já jsem se setkal s tím, že potřebovali pomoc, s tím dát dokupy vůbec, jak by nějaký systém měl vypadat. Ale nevím, no třeba Kohinor, že jo, prostě firma, která prostě, to je jedno, nebudu říkat, kdo jim to dělal, ale prostě důležitý je, že zkrátka dobře mají taky nějaké potřeby a taky nejsou schopný vůbec si 3 nebo 4 roky dát dokupy, co potřebujou. Ale nechci se jako zastavovat na jednom, nic mi to jako nerezonuje, no, co jsi říkal. Něčím mi to nerezonuje, jakoby, nevím, co na to říct ani, pardon. Jo. No. Dokážete si třeba sami za sebe představit, že pokud ten zadavatel je v pasti nějakého špatného zadání a třeba vám nevěří dost na to, abyste si to zadání mohli vytvořit sami, tak že by se třeba takhle doporučili tomu zadavateli, ať se zkusí jako poptat nějakého konzultanta a pomůže jim to vytvořit? Rozumím tomu správně, že když se jako člověk neumí prodat, tak aby to prodal někdo jiný, nebo? No. Aha. To si neumím představit, no, jako za mě, nebo. Ale chápu, že to někdo může jako potřebovat, ale v tom případě nevím, co tady jako má dělat, když se neumí prodat, tak má jít programovat, no. Já se teda přiznám, že jsem to párkrát udělal, ale to bylo spíš jako taková situace, že jsem jako viděl, že tam jako dodali třeba nějaké wireframy, co si tam neodborně sami nakreslili. A já jsem se většinou úspěšně přesvědčil, že bude mnohem lepší, když si na to někoho jako najmou profesionálně. A já to nejsem, ale dokázal jsem tomu rozumět dost na to, abych jim to vysvětlil. Aha. A proč to potřebují. Ty se ptal na to, jak ty zadavatele, jak jim říct, jako aby, že tady máme třeba někoho jiného, kdo by udělal nějakou práci, kterou neuděláš ani ty, ani oni? A ano, myslel jsem to obecně, ale mohlo to spadat i třeba to, že ta veřejná zakázka je prostě třeba blbě vypsaná a třeba je tam ten důraz jako na tu cenu. A že my potřebujeme, aby se ty hodnotící kritéria byly prostě i nějaké jako jiné, než jenom ta cena. A že ty jako dodavatel bys jim doporučil, že hele, jako to, do toho se jim moc nechce jít, ale poptejte se tady těch, ti vám pomůžou. Hele, hodnotící kritérium jako nikdy nebude třeba jenom cena, ale vždycky to bude to hlavní, jako protože lidi ve státní správě se prostě bojí to vypsat jakkoliv jinak, jako jo, takže jako neznám žádnou zakázku, kde by hlavním hodnotícím kritériem nebyla cena. Tím jsem se nesetkal. No a není to právě prostor pro nějaké konzultanty, kteří by jim to pomohli vypisovat? Hele, tohle si nemyslím, že tohle jako si nemyslím tady jako v těch institucích je to většinou tak, že prostě oni se bojí, že
by si to jakoby neobhájili a že budou potom popotahovaný a tak dále. Jako, když jedná se o prostě veřejné peníze, tudíž každý si to může kontrolovat a každý do toho může jít. A když najednou potom zadávač se zjistí, že hlavním kritériem nebyla cena, ale bylo to něco jiného, tak na to se může jako rozjet celkem jako velká podle mě, nevím, jak bych to řekl jako česky, ale prostě nikdo si to nelajzne z té státní správy. Jako víš co, když jdeš za nějakým soukromníkem, tak samozřejmě jsou to jeho peníze a on si může určovat, co a jak chce, že jo, jako a každým to může být jedno prostě. Jo, ale u té státní správy prostě, jako všechny lidi, i co jsem obecně o tom slyšel, i spoustu jako podcastů a lidí prostě o tom mluvit, ano, myslím si, že teďka už určitě se to mění, protože samozřejmě se zjišťuje, že přesně to, někdo vyhraje nějakou zakázku, udělá nějaký bullshit prostě hrozný, který je nepoužitelný, pak to stojí třikrát tolik, nějak se to předělává, nebo se to zahodí a udělá se něco jiného a podobně. Takže myslím si, že ta společnost postupně asi jako dojde do toho stavu, kdy snad to hlavní hodnotící kritérium cena nebude, ale nejsem si úplně jistý, jestli ten čas jako už nastal teď. No. Já bych se tady vás ještě zeptal, jaké máte zkušenosti se zakázkama, kde je rozdělená fáze návrhu a fáze technické realizace? Já v podstatě jinou neznám. Nebo jak to myslíš? Jakože dvě smlouvy? Nebo jakože se... Nebo? Že to jsou dvě veřejné zakázky. Jedna veřejná zakázka je na fázi návrhu, kdy typicky to dělají nějaké UXácké firmy, realizují, ty dodají... Ty udělají prostě uživatelský výzkum, jasně. Udělají prostě klidně pár iterací toho všeho, výstupem jsou prostě hotové wireframey nebo i grafické návrhy a pak se jde soutěžit už tohle zadání. Jo, tyhle z těch výstupy jsou pak v zadání další zakázky, kdy se hledá, kdo to umí vyrobit. Jo, tak tohle se občas děje, no. Já s tím mám zkušenosti jako... Dobrý. Určitě a řekl bych, že je to daný nějakým objemem té zakázky. Ne? Že většinou tohle to se dělá jakoby fakt na jako velký projekty, kde přesně nejdřív si najmou nějakou agenturu, prostě, která udělá výzkumy a tyhle ty věci a pak prostě realizátor. No. Což si myslím, že se může jako státní správa dovolit v případě, že je to zakázka za, já nevím, desítky nebo stovky milionů, tak se tohle asi děje, že jako u webu za 100 tisíc to asi někdo dělat nebude. Já jsem si vzpomněl na to slavné řezáčovo pravidlo, že kolik byla ta úroveň, že weby s rozpočtem pod něco nejsou zakázky, který by měl být web na míru a z toho pak v podstatě si takhle i jako vymezil, které zakázky ho zajímají a já mám pocit, že to bylo možná, v jistou dobu to bylo třeba něco pod jako 200 tisíc, pak postupně to zvyšoval, ne proto, že by, ne hlavně proto, že by sám jako zdražoval služby, ale spíš, že se tak nějak obecně v oboru posouvaly tyhle ty ceny. No a dokázal bys říct, jestli je nějaká tahle ta částka. Myslel jsi to tak, že jakoby ty desítky milionů, že pro ně už se vyplatí to takhle rozdělovat, ale na menší, ne? No tak si to myslím, no. Jako těžko říct, jo. Jako, já zase úplně jsem nikdy nebyl v na té straně do hloubky prostě analyzovat ty věci a tak, jako jak říkáte, nevím, co všechno se zatím skrývá, ale dost často, co jsem viděl ty zadání, tak mi to přišlo prostě celkem obsáhlý, i jak si říkáš, nějaký výzkumy a podobně, takže prostě
to není věc zadarmo, že jo, tudíž každopádně souhlasím s tím, co říkal kolega tady, že víc peněz určitě stojí nějaký jako rozjezd toho projektu, nějaký analýzy a to, co dejme tomu, je vyčleněný do vlastní soutěže v případě těch větších zakázek, ale asi se to prostě nevyplatí, že dělat jako nějaký hloubkový průzkum na něco, co si dokážeš s tím člověkem vyříkat během 2 hodin, že? Zvlášť, když se jedná o nějaký funkční celky, že prostě o nějaký jako aplikace, jako, které jsou čistě zaměřený nějakým jedním směrem, mají dělat nějakou jednu věc, tak to není nic složitýho. Že? A co tomu ještě brání, kromě ceny, aby se takhle zakázky rozdělovaly? Asi nejsem jistý, jestli jsme vůbec schopni jako na tohle odpovědět, že to je dost kus od kus. Hele, jako nevím, jestli to tomu něco jako brání. No. Jako technicky tomu brání podle mě to, že já si myslím, že každá ta firma, která se specializuje buď na to, co říkáš ty, prostě na nějaký jako analýzy a na zpracování takového zadání, má určitý přesah do, dejme tomu, i potom nějakého programování a tak. A zrovna tak naopak, že jo, jako firmy, které dělají ty realizace, tak mají přesah i do té sféry takovýchhle analýz a podobně, že jo. Takže jako když je to dost velký, tak je prostě dost práce jak pro jednu, tak pro druhou, že jo. A když podle mě to má být hodně spíš jako marketingový nějaký nástroj a ne moc technicky složitý, tak to může celý realizovat pod A do Z prostě firma, co dělá analýzy. A když je to víc technický, jako, tak to dokáže technicky vymyslet líp firma, která to realizuje a nepotřebuje mít zase do toho vstupy, které nejsou zase úplně tak jako potřebný pro nějakou malou aplikaci, nějaký klíční celek. No. Co říkáte na jev nechuť úředníků na jakékoliv úrovni něco měnit? Já si říkám, že to může ještě souviset s takovým, že veřejné zakázky se vždycky dělaly určitým způsobem, jakože i v době, kdy ještě nebylo IT a vždycky se to stavělo jako podobně jako dálnice. A do jaké míry se setkáváte vlastně s ochotou těch úředníků to zkusit udělat jinak? Krištof o tom docela jako mluvil, že pokud je jako získá, tak si pak jako nechají poradit a tak, ale... Ano, já vlastně, jakoby, já bych to neuměl jako spolupracovat s někým, kdo prostě si stojí jenom za svým, to prostě pak je ztráta času mýho, no. Takže odstupuješ od zakázek, kde vidíš jako ano. Zabedněnost. FSV. Ale vydržel jsi to s nima dlouho. No, asi jo, no. Takže varování pro ostatní lidi, co by se chtěli přihlásit na nějakou jejich zakázku. No, radši bych to nekomentoval. Myslím, že lidský faktor je velice zásadní pro výběr jak ze strany zadavatele, tak dodavatele. No. Každý by si měl spočítat sám v sobě, co mu za to stojí. No. Prostě. Ale ptal se teda na tu ochotu úředníků nějaký změny a myslím si, že já jsem narazil na lidi, kteří prostě mají tu potřebu, která vznikne a teď jsou rádi, když to s nima někdo řeší, zvlášť v oboru, kterýmu se úplně běžně nevěnuju. Takže tím, že já dělám weby, snažím se vlastně učit se o UXu a pořád se vzděláváme, tak určitě mám pořád co říct, což vlastně obchodně je velice důležitý, aby vždycky ten obchodník věděl něco víc, než ten člověk, který mu to prodává. Což v dnešní době internetu je samozřejmě v některých věcech složitý, třeba
když si něco kupuju, tak si hned můžu vyjet 150 recenzí na cokoliv, ale my prodáváme systém, který v ten moment jako stavíme, takže když oni mají nějakou potřebu, tak jsou rádi za to, že jim jako k tomu můžu něco říct. A kdyby měli nějaké zadání už připravené od nějaké agentury, tak bych zase na druhou stranu netvrdil, že bych potřeboval jim tam něco měnit, pokud to prostě jsou tady výsledky, že jo, nějaký UX researche a tak, tak co já bych jim měnil potom zase, no. Takže myslím, že jsou ochotný docela, no. Aspoň v mém okolí. No a na závěr bych se vás ještě chtěl zeptat, co byste rádi v tom našem oboru změnili, aby se nějaké paradigma, aby se něco dělalo jinak. Já se bojím tohleto říkat, si myslím, protože, že teda to řeknu první Lukáši, že já si myslím, že z chyb se člověk jako učí strašně moc, jo, takže já bych je vůbec nezatracoval, naopak ještě by, doufám, že udělám spoustu další hromadu chyb, kterých se jako naučím dost. Nemyslím si, že tam je nějaký problém. Byl obrovský problém přechod z sedmičky na osmičku, že jo? To prostě bylo, to bylo pro někoho prostě konečná, ale já jsem rád, že Drupal Arts naopak, jako no, že naopak se čím dál tím víc vychutnávám tu osmičku samozřejmě, zvlášť teda na těch projektech, na kterým dělám já, kdybych dělal pro kadeřnice, tak asi úplně osmičku jako bych jim nedoporučil, no. Počkej, tak teďka už si vychutnáváš devítku, doufám, ne? No vlastně, no, vidíš to, no. No já tam, kde jsem, tak tam jako ten composer tak jako maximálně posunu na 8-9, jo. To jako víc nedám teď, no. No, takže já si myslím, že to jde, kudy to má jít, jo. Že to je v pořádku, furt se někam posouváme a že nic mi jako nepřijde špatně v tom oboru, kde jsem teď. V té segmentaci, ano. Já bych řekl, že spíš takový jako obecný, nevím, jestli to je všude, ale tady v Čechách mi to přijde dost a to je prostě nějaký šérování na ulič a jako obecně se bavit o tom, co dělám, jak to dělám a proč jsem něco řešil nějak a tak, jako, tak to si myslím, že Češi tohle to jako moc neradí dělají, jako spíš každý si snaží být největší borec, jako a to si myslím, že to brzdí, no, dost, jako. Jasně, no. A prostě nás málo tady, no. Tak se bojíme, prostě. Asi, pak mi to ukradne soused a co budu dělat, jako, proboha. Čím se budu živit teď, když to řeknu, jak jsem ty vyus tam udělal, ten kontextuální filtr tam. Tak pánové, tak tak jsme se dostali snad úplně ke všemu. No. Honzo, já bych ti chtěl strašně poděkovat za to, co děláš, je to hrozně fajn a byl jsem moc rád, že jsi mě pozval a že jsem mohl něco říct tady k tomuhle. Děkuju. Jo. Já bych ti, Krištofe, chtěl poděkovat za to, že jsi udělal znělku. A kterou jako už od druhé epizody máme profesionálně vytvořenou znělku profesionálním hudebníkem. A vám posluchačům bych chtěl poděkovat za váš čas, že jste došli až tady na konec. Chtěl bych vám připomenout, abyste se přihlásili k odběru, protože to číslo, které nám tam naskakuje, tak je velmi motivační a zároveň mi to pomůže kromě toho se k tomu sám motivovat, tak i sehnat zajímavé řečníky na další témata. Sledovat nás můžete na všech podcastových platformách, i na YouTube, i na Spotify, které za podcastovou platformu nepovažuji, ale taky nás tam můžete sledovat. Tak ahoj příště. Čau. We'll be right back.